české zprávy. 28. říjen. V pátek 28. října je v Česku státní svátek. V tento den v roce 1918 zanikla rakouská monarchie a byla vyhlášena samostatná Československá republika. Prvním prezidentem nově vzniklého státu se stal Tomáš Garrigue Masaryk. Ve Vladislavském sále Pražského hradu předá prezident Miloš Zeman naposled státní vyznamenání. V březnu už Zemana nahradí nový prezident nebo prezidentka. Ve středu a ve čtvrtek mají školáci podzimní prázdniny a užijou si 5 dní volna.